Čau lidi, tady dneska Maxim a dneska budeme reagovat na Gacha Cringe. A upozorněji, jsem tak nemocnej, takže kdyby můj hlas byl nemocnej, tak jsem nemocnej. Kdyby se z pozadí slyšel nějaký zvuky, jako můj brácha kouká na ty jeho blbosti, které jsou zasraný. Tak jo, tak můžeme první gacha. To je hezký dětský sen, vole. Je fakt dobrý, vole. Ale nedejte like, abyste ho zachránili. To je fakt kokotina. První gacha by si docela dalo, ale dejte like, abyste zachránili to reggae tam v rohu. Hello? Hello? Oh, oh hell no! Co to bylo? What the f... To, co jste slyšeli, byla fakt moje zbraň Minecraftu, nervka. A já si ji radši nabiju pro jistotu. A jdeme na další. Come on, girl. Okay, girl. Okay, come on, girl. Dame un grr. Co ty tady děláš jak podezřele? ¿Qué? To bylo sas, jako, ale nebylo to ani tak moc cringe, ale teď mi napište do komentářů, že se mě děláš prdel, ale tak cringe jak král. Dobrý, nebudu to řešit, jdeme na další. Bro, co to máte s hlavama všichni? Zoufalně! Ten hlas, kdyby byl reálný, prostě. Oh, déku, tak bych to tam rok. Já jsem fakt nemocný, to je dám. A jinak, ta muzika mi vrací na vzpomínek, když jsem furt jenom chlasta, teda co? Jdeme na další. Drip písnička docela, Damn, kámo, to má drip. No, ale jdeme na další. Hej, ten týpek je znovu tady, to je cringe. To je docela dobrý písnička, ale proč se nám objevil znova, nevím, jdeme pouštět další. Kámo, znova to je nahlas. Ty co máš sluchátka jak znova, sorry bro. Bro, chill. Kámo, nemusíš být agresivní, stačí, že kámo už Babiš chleba dává za 50 korun. Dobrý, jdeme na další. Hej, já jsem hejtr, heši. Another second sooner to a blessing I won't take, but my therapist will tell me that I'm going through a stage. Yeah, it's not a fucking stage. I just wanna feel okay. Okay, motherfucker, now you got my... Já se ti nebojím, já vytáhnu nervku. Pic ho do hlavy. Totálně se ho nebojím, já se nabiju. Pro jistotu. Dobrý. A jdeme na další. Moje uši! My máme screen the homeless, kámo, ti střelím. Jo, kámo, chill. Nic, jdeme na další. Taky bych zabíjel. Víte co, jdeme si opravit oči radši a jdeme kouknout na dobrý gacha. It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes.
jít tako. Ale můžeme jít klidně na další, takže 6 It's almost 2026 and this bro. Je to dobrý. Čau.